Dobré odpoledne Václave, vám, ale především divačkám a divákům naší veřejnoprávní televize i lídrům politických stran. A otázka bude jednoduchá, ale asi těžká na zodpovězení. Co chtějí lídři udělat pro mladou generaci, která jde poprvé volbám, která poprvé hledá své první zaměstnání a je považována analytiky odborných časopisů ve Spojených státech i v západní Evropě za takzvanou ztracenou generaci, neboť má malou šanci získat zaměstnání, má malou šanci získat pracovní návyky. Takže prosím, co pro tyto mladé lidi chtějí jednotlivé strany a jejich lídři udělat? Těším se na odpovědi, zdravím všechny diváky, divačky z ulice politických vězňů, číslo 9 a mé jméno je Milan Rokitka. Brzy zase na viděnou.